Dobrý den, moje jméno je Anna Kárníková, jsem ředitelkou Hnutí Duha a vítám vás z brněnského studia Vokál při dalším díle našeho podcastu Na koberečku. A dneska je tady se mnou náš dlouholetý kolega Jaromír Bláha. A budeme se bavit překvapivě ne o lesích a divočině, což je jeho specializace, ale o něčem, co vlastně je taky docela divočina. A to je referendum, které se tobě podařilo prosadit v Dobříši, v místě, kde bydlíš. A to referendum je z mnoha důvodů speciální a může to být i takový, myslím, docela dobrý recept na nějaký lokální aktivismus. Tak na to, jak třeba chránit místo, kde bydlíme, tak jsem se na něj trošku víc chtěla vyptat. To referendum bylo teďka spolu s prezidentskými volbami? To bylo s prezidentskými volbami, ale hned bych tě opravil, to referendum jsem neprosadil já, nebo přinejmenším určitě ne já sám, to byl v podstatě tým lidí, místních lidí, kteří se prostě naštvali na tu situaci, která v Dobříši byla, jakým způsobem jednalo vedení města, dali se dohromady, vytvořili takovou skupinu, vlastně přípravný výbor, sezbírali dostatek podpisů pro to, aby referendum mohlo být vyhlášeno. Ale vy nejste zastupitelé, nikdo z vás, nebo většina není zastupitelé? My jsme byli vlastně zastupitelé, my jsme jako skupina vlastně 4 zastupitelů jsme referendum navrhovali už v předchozím volebním období, ale tehdy v podstatě většina zastupitelů, zejména za ANO, za ODS, nás prostě nepodpořila. To referendum je, když se to podaří teda prohlasovat a mít nadpoloviční většinu, je skvělý způsob, jak třeba zastavit nějaký špatný vývoj nebo něco podpořit. O co šlo vám? Co byla ta klíčová věc? V podstatě referendum je, místní referendum je v podstatě doplněk zastupitelské demokracie. O klíčových otázkách vlastně života v tom místě je úplně na místě, aby rozhodovali místní lidé v referendu a dali, tak vlastně nastavili tak i zastupitelům potom voleným mantinely, protože zastupitelé se mění co 4 roky po volbách, tak to kontinuita často není dodržená a v těch zásadních strategiích to město prostě potřebuje kontinuitu nějakých dlouhodobých cílů a proto vůbec není špatné, když takové věci jako v podstatě dlouholetý stavební rozvoj a další úpravy územního plánu, když lidi přímo v referendu řeknou, jaký si přejí mít mantinely a zastupitelé se potom v tom pohybují. Takže myslíš, že u vás vlastně ty volby a volba zastupitelů a pak rady starosty, starostky nebyla dostatečným rámcem pro to? U nás v Dobříši vlastně probíhají diskuze 20 let od doby, kdy v podstatě velmi necitlivým schválením územního plánu byly vymezené některé další stavební lokality ve městě a jedna byla vymezená úplně jako v podstatě satelitní městečko. V oblasti takzvaných Brodců, což je vlastně vstupní brána do místních lesů, v oblasti přírodního parku Hřebeny, kde se velká část vlastně lidí, kteří Dobříši žijí, vlastně tam tudy chodí, je to místo využívané k rekreaci, k procházkám, lidé tam běhají, sportují a tak dále. Mají to pronajaté louky, které tam jsou, mají pronajaté zemědělci, kteří tam pasou koně, takže tam chodí lidi s dětma za koníky se podívat a hodně lidí k tomu místu má prostě citovou vazbu a v podstatě ukázalo se, že když už jednou územní plán vymezil ty lokalitu jako zastavitelné území a ještě prostě se zbavil části pozemků, kteří teda teď vlastní soukromí vlastníci, tak vlastně už nejde ten krok vzít v podstatě zpátky. Pouze v případě těch pozemků, které ještě zbyly městu. Takže v podstatě jsme jak už jako zastupitelé navrhovali, ale vlastně i protože jsme vlastně minulou období vlastně jako nezávislí kandidáti získali velkou podporu od lidí právě na tom, že chceme, aby ta oblast Brodců zůstala alespoň na těch městských pozemkách nezastavěna. A to jsme si vyjednali i do koaliční smlouvy s ODS, KDU, ČSL, ale ukázalo se pak, že v podstatě ODS ten slib nectila. A bohužel i vlastně 3 zastupitelé, kteří byli zvoleni za nás, za nezávislé. Takže se ukázalo, že vlastně ty zájmy na nějakou developerskou výstavbu nakonec vždycky přetáhnou i část těch zastupitelů, byť by třeba kandidovali původně s ušlechtilými cíly na úplně jinou stranu. Takže pak přišlo na řadu referendum. Co z toho mají zastupitelé, když podporují takovýhle development?
Zastupitelé se na to dívají každý rozdílným okem. Bylo vidět třeba v Dobříš, v podstatě, když se hovoří o rozvoji města, a hovořili jste se zástupci zvolenými za ANO nebo za ODS, tak oni v rozvoji města vidí pouze v podstatě rozvoj stavebních parcel. Lidé zatím vidí něco jiného. Lidi zatím vidí i třeba kvalitu života a kvalitu okolní přírody. I to je v podstatě rozvoj života a rozvoj města. Takže... A já nechci spekulovat o tom, že samozřejmě tam se dali vysledovat vazby nebo na určité stavebníky, určité lidi, kteří tam měli skoupené ty pozemky, ale já nechci spekulovat o tom, když v podstatě jim to vedení města jde na ruku, jestli na to mají nebo nemají. To jsou prostě spekulace. Třeba to tomu tak ani není, ale může jít o nějaké neformální dohody. A... Jasně, rozumím. To znamená, že v tom referendu se ho účastnilo přes 50% lidí, je to tak? A většinově se teda vyjádřili proti tomu, aby se dál stavělo v nějakých konkrétních oblastech. To referendum, místní referendum nakonec bylo vlastně o třech otázkách, protože ta lokalita Brodců, to byl takový spouštěč toho. Tam lidé viděli, jak vlastně jak velký problém vlastně je, když se jednou vymezí nějaká část okolí města, jako se vlastně rozparceluje na stavební pozemky, tak že pak to nejde vzít zpátky. Takže těch Brodců se týkala pouze jedna otázka toho referenda. Druhá otázka se týkala v podstatě ploch, které už jsou vymezené k zástavbě, ale jednalo se o zachování takzvané etapizace v územním plánu, což znamená, že se budou vlastně, že vlastně další vlna výstavby se spustí až v momentě, kdy jsou ty rozestavěné lokality zastavěné. Proto, aby město se mělo jako stihlo připravit na nárůst počtu obyvatel, aby stihlo zajistit infrastrukturu, školy, školky, pitnou vodu, čistí odpadních vod. No a třetí otázka, ta byla v podstatě o tom, o nastavení nějakých dalších limitů stavebního rozvoje města. O tom, jestli si pak řekneme dost a dál už to město se do další krajiny rozrůstat nebude, protože chceme zůstat městem, které je obklopeno pěknou krajinou. Ale chceme zůstat malým městem v zelení, luk, polí a hodně lesů. A tohle byla v podstatě principiální otázka. Chápu, že v Dobříši, úplně kousíček od Prahy, tam je strašný tlak právě na vytváření satelitních městeček. No právě. Právě, když se podíváte, podívají se posluchači kolem Prahy, kolik vlastně obcí pohltila v podstatě satelitní zástavba různých prostě skutečně satelitních městeček, hal, skladů. A některé obce se tomu snažili bránit, ale stejně se tomu neubránili právě protože zastupitelstva se mění, starostové mění. Když někteří starostové vzdorují, tak přijdou jiní a ty už těm developerům jako pak vyhoví, developeři mají čas, oni si počkají. Nebo jsou to příklady městeček, které naopak v tom viděli výhodu. Řekli si, bude se tady stavět, přijdou mladé rodiny, přinesou nám vlastně zdaní peníze té obci a ukázalo, tyhle obce velmi těžce pohořily, protože se ukázalo, že to tomu tak není, že lidi se tam nepřihlásí trvalé bydliště a že najednou prostě je tam dvakrát větší počet obyvatel, než kolik je školek a tak dále, že jsou na školky pořadníky a ty obce teda dopadly velmi špatně. A to nemluvím o té krajině. To znamená, která dopadla zle. Která je zastavěna. To. No. A můžu se zeptat, víte, ty jsi zmiňoval, že teda ne vždycky se tohle podařilo vlastně dát tu stopku a říct, v jakém městě chceme žít, ale víš o nějakých dalších městech, kde se to třeba podařilo, nebo jste byli úplně první? V tomhle je Dobříš v podstatě precedentem a příkladem pro ostatní obce, protože v těch místních referendech, které se dělají jako v republice, jí hodně, to se vždycky jedná o ty konkrétní lokality, jako v případě Dobříše o ty Brodce. Ale Dobříš jako je první vlastně město, které šlo vlastně v tom přemýšlení v časovém horizontu dál.
10 let dopředu a řeklo a nastavilo si limity dalšího rozvoje. Řeklo si, my už další výstavbu nechceme. Dobříše město v podstatě, kde i územní plán hovoří o tom, že by to mělo zůstat město do 10 tisíc, že další rozvoj nevhodný vzhledem k tomu, že prostě ten dostatečnou infrastrukturu pro další nárůst počtu bude to skutečně tam jako těžko představitelné zajistit. I vzhledem k tomu krajinnému kontextu. A teď se to ještě v podstatě potvrdilo tím názorem lidí. Já to vnímám, že to je názor, který je vyjadřován lidmi, kteří dobře žijí kontinuálně. Na kulatých stolech je to vize města, zůstat malým městem v zelení. Ale v podstatě vedení města při jednání o změnách územního plánu na tom ku podivu nebralo moc zřetel. A mě udělalo obrovskou radost, anebo prostě takovým obrovským jako nadějí vlastně, i v těch otázkách, které řešíme jinde, jako ekologická organizace je, že lidi v téhle otázce, která byla těžká, to nebylo jednoduché rozhodování, protože na jednu stranu stálo, jestli budeme zastavovat další louky, pole, lesy v okolí a proti tomu stály argumenty typu, kde budou bydlet naše děti, kde si postaví naše děti. Vy zastavíte rozvoj od těch lidí, kteří vidí ten rozvoj jenom v rozvoji stavebních parcel. A mě udělal obrovskou radost, že i když vlastně my jsme byli před těma volebníma místnostmi a ptali jsme se lidí, jestli chtějí ještě nějaké informace k tomu, tak nám hodně lidí říkalo, my jdeme volit ochranu přírody. Volili hodnotově. Ty otázky byly právně formulované. V podstatě hodně lidí říkalo, ty otázky jsou složitý, ale my tomu rozumíme, my jdeme volit ochranu přírody. Což já vidím obrovskou naději, jestliže si dokážeme posunout ty naše hodnoty, takže vlastně ta okolní krajina, ve které žijeme, má pro nás cenu, že se dokážeme omezit, tak je to krásný. Tak je to signál vlastně, že ten v současném době v podstatě vývoj lidstva, který se žene v podstatě do velmi otazné budoucnosti, si můžou sami lidi vlastně skutečně nastavit nějaký korektiv. A kdyby někdo chtěl následovat vašeho příkladu, co bys doporučil? Je to taková za mě poslední otázka. Je to určitě to, aby vlastně lidi měli nějaký příklad a dokázali představit, o čem rozhodují. Příklad místa, které mají rádi, se kterým se identifikují a které můžou ztratit. Myslím si, že kdyby se lidi v Dobříši rozhodovali imaginárně pouze o té třetí otázce, stavět nebo nestavět, a neměli ten příklad té jedné lokality, kde sami viděli, jak to může špatně dopadnout, tak nevím, jestli by to dopadlo stejně. Možná ano. No a další věc je potom v podstatě technická příprava toho referenda. To se celé odehrálo v podstatě tak, že opravdu, když zastupitelé zamítli náš návrh na referendum, a tak lidi, veřejnost, která tam byla na tom zastupitelstvu, tak tam se prostě 5 lidí naštvalo a začali sbírat podpisy, protože referendum můžou vyhlásit buď zastupitelé, anebo to může být vyhlášeno na základě toho, že se dá dohromady, že občané dají dohromady přípravný výbor a seberou dostatečný počet podpisů. A ne malý. V případě Dobříše to bylo 20% voličů dokonce. A oni to dokázali sebrat během pouhého měsíce. A tím vlastně, tím jsme si mysleli, nebo oni si mysleli, my zastupitelé, kteří jsme to navrhovali, jsme jim potom pomáhali, že jako referendum bude vyhlášené. No ale ne, to se tak nestalo. Protože se ukázalo, že zastupitelé si tvrdě budou hájit zájmy, které hájili dosud. A i přesto, že v podstatě lidé měli zákonný nárok na to vyhlášení referenda, když se berou dostatečný počet podpisů, tak to referendum nevyhlásili. Takže ten přípravný výbor nemusel dát v podstatě návrh na soud. A ten to referendum vyhlašoval soud. No ale zastupitelé a vedení města ani potom nerespektovali ten rozsudek, podali proti němu kasační stížnost k Nejvyššímu správnímu soudu, najali si největší advokátní kancelář v zemi, advokátní kancelář Havel a Partners, který jsou zběhlí v zastupování developerů. A Nejvyšší správní soud sice dal ve všem za pravdu
tomu přípravnému výboru, ale přípravný výbor si na tohle všechno musel zaplatit právníka. A to vyšlo na více než 100 000 korun právník. Město, vedení města, která si také musela najmout tu advokátní kancelář, to zaplatilo skoro 200 000. Jenže oni to platili z městské kasy, z rozpočtu vlastně nás všech obyvatel Dobříše, a my jsme se na to skládali. A nám v tu chvíli pomohla vlastně nadace BIA grantem, která zaplatila vlastně část, pomohla zaplatit část peněz právníka a pomohla nám vypsat, udělat sbírku na darujme.cz. A v podstatě od občanů se podařilo vybrat na dalších 75 tisíc, díky čemu se vlastně povedlo vlastně ty právní služby zaplatit. Ale tohle nikdo z těch lidí, kteří vlastně sbírali ty podpisy pod referendum, neuvědomil. Potom vlastně informovat lidi, o čem se bude, protože samozřejmě se začala rozvíjet debata v tom městě. Vedení města příliš občan informovat nechtělo, nebo spíš vysvětlovalo, proč by se referenda... strana zastupitelé za ANO přesvědčovali lidi, ať k referendu nejdou, a zastupitelé za ODS přesvědčovali lidi, ať volí ne. A vznášeli argumenty, na které bylo potřeba reagovat a říkat, jak to je. A dostat to k lidem, když nemáš dobrou hlásnou troubu jako město. Třeba město nerozneslo vlastně hlasovací lístky do schrány. Protože nemusí ze zákona. Podle zákona. Ale nechtěli to nějak usnadnit. Ale nechtěli to jako lidem usnadnit, tak když by lidi si vzali hlasovací lístek až jako s komplikovanýma právníma otázkama, tak těžko, kdo by věděl, jak hlasovat, kdo by to neměl dopředu promyšlený, kdo by se to nepřečetl někde na webu. Takže v podstatě přípravný výbor musel nechat natisknout vzory hlasovacích lístků s těma otázkama, říct, jaký to bude mít důsledky, o čem vlastně se v té otázce hlasuje. Vlastními silami to potom roznést vlastně do všech schránek. A to je obrovské množství vlastně práce, dobrovolní práce, ale taky finančních nákladů třeba na ten tisk těch materiálů. Jo, děkuju. A tohle takže když se někdo bude dělat referendum, tak si by se měl uvědomit, co to všechno, co to je za závazek. Že to je obrovské množství dobrovolní práce a že na to bude potřeba sehnat peníze, na které se budou muset lidi skládat. Ale ten výsledek. To za to stojí. Ten za to stojí, protože v případě Dobříše skutečně máme teďka určené mantinely. A i kdyby už zástavba dopadla vlastně v tom městě jakkoliv, tak víme, že to už se nerozšíří, že to město skutečně nepohltí zástavba, tak jako se to stalo mnoha obcím jiným kolem Prahy. Děkuji moc, Járo, za sdílení. Úplně fascinující příběh, já bych to natočila jako seriál. Aspoň 10 dílů. Takže díky moc a gratuluju ještě jednou, jak jste to zvládli. Díky, to gratulace patří do Dobříše lidem, kteří přišli k referendu. Skvělý, takže zdravíme do Dobříše a pokud i vám přijde tato práce důležitá, tak nás můžete podpořit na www.darce.hnutiduha.cz.